Patříte mezi ty, kteří mají rádi pokračovací díly knížek a filmů? Jestli ano, tak určitě zbystřete. Jedna taková klasika se totiž pokračování dočkala. Takže pozor, Saturnin se vrací. Slavné humoristické dílo, které baví už několik generací čtenářů, je zpátky. Jste zvědaví, co sluha Saturnin provede tentokrát? A myslíte si, že se tam objeví i laskavý dědeček? Teta Kateřina, filozofující doktor Vlach, anebo rozmazlený Milouš? Já sama jsem na tuhle knížku byla strašně moc zvědavá. Tak schválně, jak si myslíte, že se Miroslavu Mackovi, který tohle pokračování napsal, podařilo navázat na styl a humor původního autora Zdeňka Jirotky? Udělejte si na to názor sami a přečtěte si tuhle knížku. Ale jestli vám něco můžu poradit, tak si přečtěte ještě původního Saturnina, protože tenhle ten se k tomu trošičku vrací.